uliční umělci na Staroměstském náměstí. I oni se musí od roku 2016 řídit novou vyhláškou o baskingu. Podle nové vyhlášky musí pouliční umělci například vystupovat každou hodinu na jiném břehu Vltavy, v Lichou na levém a v Sudou na pravém. Takové to přecházení z břehu na břeh, jak to v praxi jde? No, přejít na břeh, ze břehu na břeh se nedá, to se nestihne. A no tak zvykli jsme si, no, jsou tam některé nesmyslné věci, jako třeba dusítka do saxofonu, žádný dusítko do saxofonu neexistuje. Novela vyhlášky zakazuje také použití elektrických zesilovačů, bubnů a nedovoluje ani vystoupení se zvířaty. Rozhodně mohu potvrdit, že Praha 1 vítá tuto vyhlášku a ten rok a půl jsme zaznamenali, že občané se nestěžují, my jsme nezaznamenali sami žádné stížnosti, takže opravdu to centrum je klidnější, nepotkáváme někde takovéto pouliční umění. Stížností na hlasitou hudbu ubylo. Vedení magistrátu, ale i po zavedení vyhlášky mluví o komplikacích s takzvanými tichými baskery. To znamená různí ty fakíři, různí ti bublináři, kde dnes vidíme asi největší problém. A co se týká bublinářů samotných, tak asi Pražané ví, že když jdou kolem, tak oni tam nechávají takové ty mastné fleky. A ono prostě hrozí zranění kolem jdoucích, uklouznutí, zlomeniny a podobné věci, ať už nohou nebo rukou. Strážníci za dobu platnosti novely rozdali už několik stovek pokut. Podle vedení radnice Prahy 1 i magistrátu by se ale měli víc zaměřit právě na bublináře. Natálie Forsterová, televize Praha.